A co ty hory špinavého prádla? Teď se najednou v koši objevují takové dost podivné věci. Půlčochy, podprsenky, košilky, to je hromada práce navíc. Frank je z toho úplně mimo. Frank? Naše pračka, jde mu to líp, když má vlastní identitu. A k tomu to žehlení. No třeba, jak se má žehlit podprsenka? Nejdřív ji musíš sundat, to jsem cvičil leta. Dával jsem máminu podprdu kolem křesla, dokud jsem ji nerozep i levačkou. Doteďka mě pohled na křeslo rajcuje. Ale zkoušel jste někdy podprsenku žehlit? Našel jsem jediný způsob, že ty mísy natáhnu na hlavu a žehlím je tam. A věřte mi, že když ji dám na bavlnu, tak se mi roztavují mé zrakové obvody. Košičky. Prosím? Neříká se mísy, ale košičky. No, vidíte, abych se učil i novou terminologii, speciální ženskou terminologii, košičky, pudřenka, depilační krém. Konce to nemá. Jak to, že o tom nic nevíš? Co ty ženský na Nově 5? No, už před časem jsem si vymazal databázi s dámským spodním prádlem. Říkal jsem si, že tady maškarní bál nehrozí, ani to, že byste šel za Hermana Göringa. Nemusíš se bát, kryťáku. Vrátila se jí sonda se souřadnicemi další dimenzionální trhliny. Zítra touhle dobou bude zpátky ve své dimenzi. Nejste z toho rozmrzelí? Hele, jestli ti něco vadí, tak to řekni jí. Takže jí to řeknu. Nemá cenu, aby si mi tady vňukal. Řekni to jí. Čau, kluci, tak jak to jde? Dobré jitro, slečno, vyspala jste se dobře? Srabe. Pokrytče. No, nic moc. Měla jsem divný sen o oslovi, co byl roztažený přes tenisový kurt. Zvuky, co vydával, byly děsivé. Ty jsi zas včera v noci cvičil na kytaru? Tak, co je k snídani? A co tohle tady dělá? Držte mě někdo! Držte mě!